Mňam, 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 mňam. Já moje trenky, vole! Já moje trenky, vole! To mě blbě sadí, ty vole. To nejde rozkoutat. Menší kousky, ale. To se prostě nechá menší kousky. To nejde. Děláme to jinak. Problém! Jako... Tak. Spolkneš. Na záběr. Ty vole, já tady budíš šop. Tyhle trenky jsou dostáky hýškovi, vole. To tady je nevím kousek, vole. Jo, super, jo! Tak to koblichu, chutná? Chutná ti hotovou sperma, tanky ty vole. To je vážně škoda, ty vole, to je díle. To je škoda. Hej, Morgan, mě musíš si na Facebooku. Dej si vole novej status na Hej, Morgane. Dej si mě mobil. A dej si vole kopič mi zrovna svůj stranek. Tak jo. Tady někde dole je tuška, takhle. Adam právě přišel své trenky od Ježíška. Sežral mu je kobliš. Adame, jak se cítíš, když už nemáš trenky od Ježíška? Žádné džiny. Koblech mi sežral trenky, ty vole. Čurák, vole. A musel jsem se stříknout a on mě sežral. Koblichu! Jak ti chutnali? Ty vole, jako. Jsem ostro, ty vole. Ale příměnku jsem dlouho neměl, ne? Takže tvoje štamky a sperma jsou pochouzká, ty vole. Je to tam, on to sežral, ty vole. Pane Dufe, co si o to myslíte? Mňam! Ne! Cože máš? Vodu v uších! Ale jsi to mokrý koule. Vodu v uších! A? Takový lochtání z krku zase, ty vole, tam jsou nějaký, ty vole... Vláknka. Ale máš tam díru v těch tenkách. Protože mi ještě žal. A kde byl? A kdo tady ještě má to pivo? Já ne. Já byl hned tady po paní Slečně. Co? Já jsem druhý dopil. Já nevěřím svým vlastním očím, takže já taky to stydím. A dělám si vůbec nejsem. Protože já radši tady nejsem. Nejsi, jo? No, radši ne. Už nejseš, ale. Ale sežrala jsem ten vomuňák. To je pravda. Jakou část? Část. Malou To část. jsme sežrali všichni, ty taky. Jo, ale ty jsi měla menší. Ale jako ty si koupil. Každopádně trenky jako na to nemám. No. A co vodka mám?
Ty brdo, to je taky ta otázka. Tak příště. Příště, jo? Příště. Tak jo, je to dokumentovaný. Je to jasný. Ale musíme mít i 4 lidi, nebo 4 a víc. To budu taky. Takže Adam, Duf, Koblich a já! A treníky!